mráz. Okamžik. Evo. To je pro tebe. Krauzová. Ahoj, co se děje? Ale já dneska nemám službu. Ne, nic se nestalo. Ahoj. Musím do laboratoře, to byla Jitka. Udělej kávu. Aspoň na mý narozeniny by si mohl udělat. Já musím vypadat příšerně. Uděláš tu kávu? Dobrý den, paní doktorko. Ahoj, co si děl? Asi nějaký malér máš k mikroskopu. Díky. Samozřejmě pozitivní. Výrazný rozsev, asi to bude pěkně virulentní kmen. Vypadá to jako hvězdné nebe. Hvězdné nebe. No dobře, tak je to pozitivní, a co má být? Něco jsme snad prošvihli. Typla bys jsi, odkud to sem k nám přišlo? Šumava. Zkus to znovu. Je to preparát z mozku lišky zabité u Počtenské hájovny. To je for, co? Máme vzteklinu za humny. Slyšel jsem ženu, jak vykřikla. Vyběhnu na dvůr, ta liška se jí zahryzla do nohy. Vzal jsem jí polenem. Musel jsem jí páčit čelisti, tak byla zahryznutá. Jak jste to dělal? Já? Tak, no, samozřejmě v rukavicích. A co jste s těmi rukavicemi udělal? Dal jsem je do pytle k té bestii. Jo, to je v pořádku, byli tam. Dával jsem si pozor. Nice vzteklina, školili nás. Tak oni vás školili. A jaké je hlavní opatření proti vzteklině, vám řekli? No, tlumení lišek. Liška je hlavním přenažečem, protože je mnohonásobně přemnožená. A na kolik procent jste splnili plán odlovu? Ale u nás vzteklina nikdy nebyla. To si zavolejte panu inženýrovi, co já vím, kolik se toho ulovilo. Pouštěli vám na školení ten náš film. A řekli vám, že lidi umírají na vzteklinu zrovna tak hrozně jako ta zvířata ve filmu? Ale vždyť je přeci to očkování, žena je v nemocnici. Vaše paní bude v pořádku, s tím si nedělejte starosti. Děkuji vám, můžu už jít. Ano, jistě. Nashledanou. Promiň. Mám vyhlásit poplach? Ano. Zavolej občanský výbor na novém sídlišti, mají to k té hájovně sotva 2 kilometry. Uděláme tam přednášku? Zdá se, že ho to dost vzalo. To je výtečný postřeh. Jsme už bůh ví, koliká ta oblast, kde to bouchlo, a bude to bouchat dál okres za okresem. Prosím, infekci, antirabické centrum. A my se dál budeme tvářit, že poznáme vzteklou lišku od normální, a dál budeme buzerovat myslivce a dělat přednášky. Nepřipadáš si někdy jako Ježíš na hoře Olivecké? Prosím, doktora Mráze. Mráz. Vojta? Ahoj, Eva. Ahoj. Tak už víš, co se děje? Chystáš mi nějaké překvapení asi. Jo, je to pozitivní. Můžeš si tam tu paní rovnou nechat a začít s plnou polní. Právě vyhlašuju poplach a jestli ti můžu radit, tak si zkontroluj všechna volná lůžka. Zastavíš se? No, pro kontrolu volných lůžek je tvá přítomnost naprosto nezbytná.
Ne. Ne, brnknu ti odpoledne. Ahoj. Teď jsem zvědavá, jak to dopadne s mou dovolenou. Martin, mám v pondělka jarní prázdniny. Ty jsi úžasná, Evo, fakticky úžasná. Tady se hroutí koncepce. Ale. No jistě, když se jedna koncepce hroutí, musí logicky nastoupit jiná. Tvoje? Víš snad o nějaké jiné? Zeman ten můj výzkum bude muset schválit, tahle mapa ho k tomu donutí. Prosím tě, nekuš mu tady bude nadávat. Víš, co mě napadlo? Jestli by si do toho výzkumu nešla se mnou. Já? No, proč ne? Máš obrovskou zkušenost se steklinou, výzkum si dělala, tak co? To byly ještě mamuti. A navíc jsem to tenkrát dělala se Zemanem. Ano, a Zeman byl tenkrát ještě vědec. Tak abychom to zkrátili, Ivane. Já si na rozdíl od tebe nemyslím, že se Zemanova koncepce hroutí a především nepočítej s tím, že se ti podaří mě zverbovat proti němu. Ale to by mě ani ve snu nenapadlo. Já totiž, Evo, nedělám zbytečné věci. Co tím chci říct? A co pak nechápeš, že je na konci? Padne sám, viděla si přece, jak zareagoval na toho myslivce. Jako zklamaný prorok, to přece s moderní vědou nemělo nic společného. Moderní vědu tu představuješ ty? Třeba. Poslyš, ty si hle číslo. No, to doufám. Tak co zajímalo by tě jít do toho výzkumu se mnou? Uvědom si, že ti dávám obrovskou možnost začít tady znova pořádně. Jsi ke mně nesmírně laskavý, hochu. Já si uvědomuji, že jsi moje jediná naděje. Evo, nedělej si legra... To si snad děláš ty, ne? Prosím vás, pojďte hned ke mně. Najednou se prostě zhroutil. A volali jste sanitku? Jo, sekretářka volala, slíbili, že tady hned budou. Já tomu nerozumím. Seděl tady, říkal mi o té situaci se vzteklinou. Mluvili jsme úplně klidně a konstruktivně. Všechno nejlepší k narozeninám, mami. Děkuju. To je krásná kytka. Taky stálo 25 kaček. Jo? A teď s panem Houpovcem opravujeme kohoutek. Já vám taky blahopřeju. Prosím vás, kdyby bylo v čemu a moc děkuju, už třikrát jsem volala na OPBH, děkuju vám. No, já jsem umazaný. Mami, až pan Roupovec dodělá ten kohoutek, tak jde na ryby, víš, že můžu s ním, víš, že... Ne, nemůžeš pana Roupovce takhle obtěžovat. Ale může, mě nic neobtěžuje, takovýho my si velice dobře s Martinou rozumíme, víš, Martine? Koupila si vajíčka? Nezlob se, mami, já na to úplně zapomněla. Mami, a co ta kytka? Ahoj. Zapomněla. A jak já teď mám udělat ten dort? Tak ho nedělej. Ale vždycky na tvoje narozeniny peču dort. Máš ho přece tak ráda. Já jsem tak strašně utahaná. Samozřejmě. Na to, aby si slavila narozeniny s námi, na to si utahaná. Hlavně, že jsi je slavila s tím svým doktorem. To ti nestačí, co vykouříš v práci? Vždyť už skoro nekouřím. Co jsi tam vlastně tak dlouho dělala? Zemanovi se něco stalo. On se nakazil? Udělalo se mu špatně, zhroutil se. Takhle dopadnete všichni, buď vás dostanou bacilia nebo infarkt. Problém je v tom, že si nemůžu vzít dovolenou. Mami, prosím tě, pochop to. Zeman je v nemocnici, my máme poplach, ředitel mě v této situaci nepustí. Ale každý rok touhle dobu jezdíme domů. Martin má jarní prázdniny. Budu s vámi aspoň přes víkend. Dovol, co by tomu řekli? Blanka a Rudla. A příští týden jdeme tatínkovi na hrob. Pro boha, co mám dělat? Já za to přece nemůžu. Tak my bychom šli. Ahoj. No. Naschledanou. Kam jde? S panem Roupovcem na ryby. A to jen tak pustíš. S cizím člověkem. Teď už je skoro večer. A slavíme tvoje narozeniny. Slyšela jsi něco o Zemanovi? Ne, ty jo. Potkala jsem jednu holku z nemocnice. Ona teda dělá na kožním, ne na interně, ale... Zaslechla prej něco o tom, že je to s ním vážný. Prosím tě,
Jedna paní povídala. No, bylo by blbý, kdyby se sem nevrátil, ale na druhou stranu by to mohlo být i dobrý. Mohla bys tu šéfovat ty. Jseš normální. Proč bys to nemohla šéfovat, prosím tě? Děláš tady přece už 20 let. Nebo myslíš, že by to dostal Vácha? Tady by to dostal Vácha, to by bylo pěkně blbý, já toho fanatika nesnáším. Ty bys to nechtěla dělat, toho? Misko. Nemysli si, všechny holky z laborky by za tebou stály. Jitku, já oceňuji, že jsi taková kamarádka, ale Zeman se vrátí. Co když ne? Já tu šefovat nebudu. Za prvé mi to nikdo nikdy nenabídne a za druhý nejsem cvok. Už takhle se to vejká. No jo, v papírech jste vedena jako Zemanův zástupce, takže tady jsou jeho klíče. Opatření, která navrhujete vzhledem k místnímu výskytu vstekliny, jsou samozřejmě v pořádku, to je ostatně váš píseček. No a o dovolené snad ani nebudeme mluvit, že? Ano. Poslyšte, v úterý přijedou ti lidé z televizních novin, tak až máte v laboratoři všechno v pořádku. Samozřejmě. Víte něco o Zemanovi? Ne, nic konkrétního, jenom dohady. Prosím vás, posaďte se ještě na chvilku. Sedněte se. Podívejte se, já jsem dneska ráno mluvil s Prahou. Přesněji s doktorem Pávkem. Znáte doktora Pávka? Představte si, že on už o Zemanovi věděl a dokonce mi naznačil, že začíná být aktuální otázka jeho nástupce. To je snad předčasné. No to ne, to jestli je to infarkt. Rozumíte, to by mohlo trvat dost dlouho. Ale pak se přece vrátí. Pochybuji, že by v Praze chtěli tak dlouho čekat, poslušte si. Na to je ta vaše laboratoř příliš důležitá, že? Já osobně bych stál o to, abyste se Zemanovým nástupcem stala vy. Překvapilo vás to? Ne, to mě vůbec nenapadlo. No, jste úžasně skromná. Až příliš skromná. To doktor Vácha o sobě jak si dává mnohem víc vědět. Možná, že nebude tak jednoduché vás do té funkce protlačit. Ale já nestojím o to, aby mě někdo někam protlačoval. Já chápu, asi jsem se špatně vyjádřil. Podívejte se, já... S vámi ředitel mluvím? Oznámil mi, že mám podovolené. A... Jak to vypadá? Tak u čísla 305 307 a 308 můžeme stanovit negativní diagnózu. Ty biopokusy běží už od konce minulého měsíce. Ale za to na 312 se něco děje. Kdy to začalo? Ráno, je to z kočky. Luministenčku dělal doktor Vácha, ale mám tam poznámku, že tkáň byla ve špatném stavu, takže toho asi moc v mikroskopu neviděl, že jo? Může to být něco nespecifického. Ostatní myši jsou v pořádku. Kolik lidí v tom jede? 4 celá rodina, protože ta kočka byla domácí mozlíče. Chcete to pod mikroskop, paní doktorko? Radši jo, nebudem nic riskovat. Doneste to na internu doktoru Šmídovi. Děkuju. Máš tu čím dál hezčí kočky. A taky čím dál mladší. Inu, rojej se. Čím dál mladší, čím dál hezčí. A jich čím dál víc. Jak to vypadá se Zemanem? Je to infarkt? To jsi musela poznat sama. A podrobnosti? Něco přece musíš vědět. Víš, to je...
Za těch 20 let, co jsem tady, jsem vlastně člověka na steklinu umří neviděl. Pravděpodobně vím o tom všechno, co se dá vědět, ale tu přímou zkušenost tu nemám. Zeman nikdy nic neprošvil, dal jsem si na tu jistotu zvykl. To zní jako nekrolog. No tak ve smyslu jeho práce to nekrolog je. Takový je život. Ovšem teď bude zajímavé, co udělá ten váš mladej. Promiň. Vypadáš báječně. Ty si myslíš, že to po Zemanovi dostane Vácha? No, kdo jiný. Je to mládenec, o kterém se ví. A pak... Tuhle jsem četl zrovna nějakou jeho práci. Okolo běhu viru v přírodě. Vypadalo to náramně chytře. Chtěl s tím rozjet výzkum, ale Zeman mohl stopnit. Tak to má kliku. Jako šéf ten výzkum se určitě prosadí. Ale ten výzkum je naprosto nereální. Už to zkoušel kdekdo, západní Němci, Poláci, a všichni šli od toho. A navíc my jsme především diagnostická laboratoř, to bylo Zemanovo krédo. No tak dostane ten flek někdo úplně jiný. Kdo? Co já vím, třeba Beránek z fakulty, nebo doktor Kratina, ačkoliv ten ne, ten by to nezdal. A já? Ty vypadáš báječně. Snad aspoň ze zdvořilosti by si mě mohl zařadit mezi kandidáty. Nebo si myslíš, že jsem mimo soutěž? Posižuj to, co ty si vlastně o mě myslíš. Například Vácha si o mě myslí, že jsem stará laboratorní myš, které už je všechno jedno. To myslíš vážně? On to myslí vážně. Tak co ti na tom záleží? Záleží mi na tom, co si myslíš ty. No, samozřejmě, že bys to místo mohla klidně vzít. Máš na vzteklinu fenomenální nos. Ale pro Krista pána proč? Když před svou jaké místo jde. Zeman nemá ani ženu, děti. Poslal ty zatracený chorobě duši. Proto byl tak vynikající šéf, ale proč ty? Zrovna ty. Ty přece nejsi ani křižák, ani mnich. Ani takový ctižádostivec, jako ten kluk. A co tedy podle tebe jsem? Žena. Teď mi začneš vyprávět, jak je vedle na Kožním zmatek, protože tam šéfuje doktorka Janečková. Jsi žena, která má kouzelný úsměv. A já jsem ten mužský, který ten kouzelný úsměv občas potřebuje. Byl bych strašně nerad, kdyby se tomu tvému úsměvu něco stalo. Jakože mi se stalo. Náš hlavní dárek. Ano. Všechno nejlepší, Evino. Děkuju.
Co to je? No. Překvapení. Chlapče, tak ono se ti to povedlo. Legrace to nebyla, veterinářů je dost a ke mně se lidi tlačí. Víte, co maminko nakonec rozhodlo? Byt. Eva nepotřebuje byt, je tady doma. Rudla se chystá vyzdít půdu, takže budete mít 3 pokoje. Mami, ty si vemeš ten nad schodištěm, ten je nejteplejší. Slyšíš to, Evi? Rudlo, odevři to víno. Jo, samozřejmě, že to nerozhodl, jenom ten byt. Pomohlo taky jméno starého pána. Doktor Kraus je ve veterině pořád ještě pojem, i když dělal jenom koně. Ale Eva by nedělala s koňmi. Ale to víte, že ne, vždyť já jen nemám. Dostaneš kuřata. To bude pro Evu ideální, bude mít normální pracovní dobu. Počkejte moment. Nezdá se vám, že to trochu přeháníte? Proč? Všechno je promyšlený. Ale já mám svoji práci. Prosím tě, ta tvoje práce. Jak to se mnou mluvíš? Evičko, prosím tě. Ty seš ale pitovej. Běžte se dívat na televizi. Jsi mě neslyšel, Martine? Evo. Ty už se nepamatuješ, co jsi řekla na štědrý večer? Od rána do večera se hrabat v mrtvých zvířatech, kazit si oči nad mikroskopem, sloužit noci, soboty, neděle, při každé bolesti v krku se bát, že to není angína, ale začínající vzteklina, pamatuju si to doslova. Blanka to s tebou myslí dobře, Evičko. Opravdu si to řekla, Evo. Bylo ti tenkrát nějak moc zle, chtěla si ze všeho vypadnout. Ale každý člověk má přece někdy zlou chvilku. A ty víš, jaká je moje práce a jaká je její hodnota. Samozřejmě, že to vím. Promiň. Jo, tak ona to byla jenom zlá chvilka. A jinak je všechno v pořádku? Samozřejmě. Podívej se, Evo, ty jsi moje sestra. A já na rozdíl od Rudolfa cítím za tebe zodpovědnost. Nikdy jsem se tě o to neprosila. Jsi byla vždycky náhravně pyšná. Už jako malá ses dovedla takhle dívat. Jednu dobu se mi zdálo, že na to máš dokonce právo. Tenkrát po vysoké škole, jak jsi dělala ten výzkum a psali o tobě v novinách, tenkrát jsem byla dokonce pyšná, jakou mám hezkou a chytrou sestru, která to někam dotáhne. Jenomže ty jsi to dotáhla akorát k nemanželskému dítěti. Blanko. No někdo už jí to musel říct. Podívej se, jak žiješ. Za pár korun děláš práci, ze který můžeš mít akorát smrt. A taháš se s chlapem, který si tě nikdy nevezme. Tak dost. No celý město ví, jaký je ten tvůj doktor děvkař. I maminka to ví. A každou středu se musí dívat, jak za ním chodíš. Nech toho, Blanko, nemáš právo takhle mluvit. A ona má právo takhle žít? Takhle trápit maminku? Myslíš si, že nevím, jak to u vás chodí? Že všechno visí na mamince? Domácnost, Martinová výchova, na co si to hraješ, prosím tě? Za rok ti bude 40, tak kde nic tu nic. Jestli tomu dobře rozumím, tak vy už jste mě odepsali. Nesmysl. Nikdo tě neodepsal. Naopak ti dáváme možnost, aby si konečně začala žít jako normální a slušný člověk. Jako ty? Kávě. Vždycky jsem byla ta hloupější. Tepak bych to já dotáhla na doktorku. Se mnou tatínek nechodil na procházky, se mnou by si neměl ani o čem povídat. Ale jedna věc se mi podařila, Evo. Já svoji povinnost plním, já ji plním. Martine, zabal si věci, jedem domů. Teď hned a můžu zítra s panem Roupovcem. Dělej. Ty jsi zabal taky, mami. Ale doma jsme přece tady, Evičko. Já se nechci vrátit do města. Já nechci pořád čekat, kdy se ti něco stane. Vzpomeň si na tatínka. 30 let mi ho nosili domů poraněnýho a polámanýho od těch hrozných zvířat. Pane Bože, jak já ty koně nenáviděla. A měla jsem pravdu, ten poslední ho zabil. Pospěš si, mami. Ne, musíš to místo u Rudly přijmout. Já mám taky právo na klidný život. Tak tu zůstaň. Zbláznila se. Jak bych tu mohla zůstat? Co by si beze mě počali? Kdo by jim uklidil a co by jedli? Vždyť ona neumí ani vařit. Zájem
svému pánovi. Již v tomto stádiu se může projevit zvýšená slinivost, způsobená okrutným polikacích tvarů. Sliny obsahují infekční virus. Vojtajme! A to se vážně nedá léčit, paní doktorko. Pokud se nemoc rozvine, tak ne. Jedinou naději představuje ochranné očkování, poskytnuté ještě před rozvinutím choroby, tedy v průběhu inkubační doby. A jak je dlouhá ta inkubační doba? Prosím? Jak je dlouhá ta inkubační doba? To závisí na tom, jak je místo, kudy virus vnikl do těla vzdálené od mozku. Ale v zásadě platí, že každé otálení sebou nese riziko. A paní doktorko, můžou být nakažlivý taky mrtví zvířata? Samozřejmě. Máme dost případů, že lidé seberou mrtvou lišku kvůli kožešině. Proč to povídám? Já jsem totiž předevčírem viděla chlapce, jak pohřbívá mrtvou lišku. Dělal jí hrobeček, tak jako to děti dělají. Bylo to v lese u křižovatky. Prosvěte, prosím vás. A vy znáte toho chlapce? Znám jeho mámu. No jen tak, od vidění. Já tě snad roztrhnu, Romane. Kolikrát jsem ti říkala, že nemáš šáhat na mrtvý zvířata? Odvedu ho domů, sejdeme se v laboratoř. Vzala jsem vzorek z mozku i z míchy a nikde nic. Tedy fakt je, že to bylo v částečném rozkladu. Asi na to místo hodně svítilo slunce. Ale stejně. Podle mě je to čistý. Samozřejmě to musí potvrdit biopokus. Můžu zavolat Váchovi, jak se taky na to podívá. To nemá co, no já vím, že s tím máš větší zkušenosti než volně. Podívej, Jitko, já nechci, aby ses mi to hroutila po celou tu dobu, co poběží biopokus. Ale na něco ta liška přece musela zajít. To mohlo mít 100 důvodů. Pod pitvámi je uvidíme. Tak ještě jednou. Povrch těla nic specifického. Chrup nepoškozený. Obsah žaludku žádné nestravitelné předměty. Ale normální potrava tam taky není. Podle toho se nedá nic usuzovat. Podívej, vidíš tu slezinu? A tyhle tkáně kolem? Poslyš, to vypadá na vnitřní zranění. A Romaní přece našel kousek od silnice. Že by jí zachytilo auto? Určitě. Prohmatej si, pánev. To musel způsobit nějaký tupý předmět, blatník nebo nárazník. Povrch těla nepoškozený, uvnitř pěkná paseka. Myslím, že je to jasný. Teď ještě si jeden biopokus a podaříš. Žádný. Jaké to bude mít číslo? 318. Ukaž, já to udělám sama. Prosím tě, promiň. Vlastně mi to teprve teďko všecko dochází, co se s tím koukem mohlo stát, kdyby se na to vůbec nepřišlo. Kruci ucpala se jehla. Mám ti podat jinou? Ne, já to protiším. Když si představím, že by šel Roman do nemocnice. Když přece jak je labelní. Evo! Panebože, ty to máš ve očích. Prosím tě, dělej něco. Evo, musíš okamžitě za mrázem. Přines jsme fyziologický rozkok. Do prdele. Chceš něco riskovat? Já jsem neuvěřitelně pitomá.
Poslední době se mně zdálo, že jsem někdo jiný, než doopravdy jsem. Že se něco změnilo ve mně nebo kolem mě. Jak změnilo? Já ti nerozumím. Ředitel mi naznačil, že bych to mohla dostat po Zemanovi, že je to skoro jisté, pokud se nic nestane. No a stalo se. Čerej mě zákonitě, protože já jsem pořád stejný. Stejný smulař, kterýmu se nikdy nic nepovede. Ale to jsi mi neřekla. Teď už je to jedno. Proč jedno? Jak to s tím souvisí? Udělala jsem bezpečnostní průšvih, co pak to nechápeš? Měla jsem tu jehlu vyměnit, neměla jsem zvedat víko skříně, prostě jsem idiot. Zítra to ohlásím a půjdu si lehnout k Vojtovi. Ale ta liška byla přece v pořádku, tak proč bys to hlásila, prosím tě? Byla jsi u toho, nemůžu tě přece do toho zatahovat, je to můj malér. Větší malér by byl, kdyby to začal velet Vácha. Hele, jestli ta liška byla v pořádku, jestli seš si tím jistá, naprosto jistá. To stačí, Evo. Já ti věřím. Nebudeme už o tom mluvit. Tak brzo. Vy jste tu měli dnes v noci veselo. Poněkud. Když se zjistil, oč jde, tak byla Jitka pořádně vyplašená. No to chápu. K tomuhle ji snad radši nepouštějím. To je ta liška z poštěnský hájovny. Pěkně děkuji. To šlo rychle. Zatraceně rychle. Takhle virulentní kmen jsem už dlouho neviděl. Moc by mě zajímalo, jak se to sem k nám mohlo dostat. Co pak to mě taky? Opravdu? No, není vyloučeno, že tohle by ti mohlo dát odpověď. Aha, tvůj slavný výzkum. Mohl být náš. Opakuji ti znova svou nabídku ve zcela jiné situaci. Jak jiné? Ale Evo, já vím, jak je to se Zemanem. Etické otázky padly. Můžeš se rozhodnout sama za sebe. Zatím je zbytečné o tom mluvit. Dokud nebude jmenován nový šéf, tak se s tím stejně nedá nic dělat. To je fakt. Někdo ti už něco naznačil? Jak to myslíš? Tak jak to říkám. Upřímně a bezelstně. Proč už jsou tady? No, ty lidi z televize. No, tak děvčata. Učesat, nalíčit, tak na ně uděláme dojem. Připravení? Ano. Je zvuk? Jede. Klaplo. Můžu? A prosím. Vyšetření provádíme fluorescenční metodou. To je dost těžké krátce popsat. Je to mikroskopické vyšetření. A jak dalece je spolehlivé? No, vysoce spolehlivé, ale my stejně u každého případu, který souvisí se zdravím člověka, provádíme biopokus. Injekujeme mozkovou tkáň podezřelého zvířete přímo do mozku laboratorních myší. Tím vlastně získáte absolutní jistotu, že? A o spolehlivosti práce diagnostických laboratoří nejlépe svědčí fakt, že k poslednímu úmrtí člověka na vzteklinu u nás došlo před více než 10 lety. Ovšem, vzteklina se v přírodě stále drží, že? No, kdyby jen to, ona tahle nemoc svým způsobem prožívá renesanci. Víte, problém je asi v tom, že my se spíš bráníme. Je to sice úspěšná obrana, ale bohužel jenom obrana. Diagnozy jsou přesné, ale mohou přijít pozdě. Někdo podcení nebezpečí, třeba nějaké dítě. My sice provádíme osvětovou činnost, ale znáte to. Někdo si myslí, že přeháníme, jiný zase propadá panice a nejraději by pozabíjel všechnu zvěř široko daleko. My se snažíme prosadit snížení počtu lišek, ale těch ale je bohužel dost a my musíme řešit problém kvalitativně jiným způsobem. Máte na mysli moderní výzkum? No samozřejmě.
My si musíme odpovědět na otázky, které nám zjistí podstatu nemoci. Fakt je, že málo který výzkum je takhle složitý. Ale když si uvědomíte, že poslední, který přišel s něčím významným, byl Pasteur, no, to přece burcuje. Já myslím, že výzkum je jediná možná cesta, kterou se dát. Dává totiž možnost zaútočit. A přes všechny úspěchy, které jsme dosáhli, nemůžeme spát na vavřínech. Byl by to dost neklidný spánek. Co tomu říkáš? Mládí má v sobě něco fascinujícího. Myslím tě, co je na něm tak fascinujícího. Na mládí? A nech toho. To, co říkali, je přece demagogie. My taky děláme výzkum. Shromažďuje se u nás obrovská spousta materiálu, nejrůznější poznatky. Ale mně je jasný, proč to udělal. To mě taky. Je tvrdě nahoru. Nejspíš skončí v UNESCO. Poslechni. Víš vlastně, co jsi jedla? A že jsem to ráčil uklonit já. A ty si vážně myslíš, že problém s tekliny vyřeší tenhle zázračný chlapeček? No. On si to myslí. Já ti povím, co si myslíš. Myslíš si, že má na všechno právo. A zajímavou práci. A slávu. A Nobelovu cenu. Na konce si umím představit, jak se mu o ní každou noc dá. Myslíš si, že má právo na laboratoř. Jenomže laboratoř tu není kvůli tomu, aby mu dělala žebřík. Proč tě to prosím tě tak bere? Ty jsi nevšim, jakou ze mě udělal chudinku. Tak to ber s odstupem. Já vím, to je tvůj recept. Všechno brát s odstupem. Mě taky bereš s odstupem. Jednou bych se na sebe chtěla podívat tvýma očima. Jak mě vlastně vidíš z toho tvýho odstupu? 40 na krku. Obličej už za moc nestojí, ale figura ještě ujde. Ochotná. Má ráda koňak. A barokní muziku poslouchá bez vyrušování. Neotravuje svými starostmi. Žádné komplikace. A úsměv. Na ten nesmím zapomenout. Že mám někdy pocit, jako bych měla ústa na zip. Pokračuj. Proč spolu vlastně jsme, Vojto? Protože je nám spolu dobře. Alespoň doposud bylo. Promiň. Promiň, Miko. Já mám dneska nějaký špatný den. Já mám jenom jedinou otázku. Jak myslíte, že ta včerejší reportáž, no reportáž spíše stráda, zapůsobí v Praze? Každý odborník přece prosím pochopí, vás, že nebuďte naivní. Tady vůbec nejde o odborná hlediska. Teď on vás z té obrazovky úplně smetl. On vypadal jako ten mladý, schopný, talentovaný kádr. Vy jste působila, nezlobte se na mě, že to říkám tak otevřeně, jako nějaká poslední laborantka. Nebo si myslíte, že jsem... Snad nejde o to, jak působím, ne? Včera mě telefonovali z ministerstva, chtěli znát můj osobní názor na ten Váchův výzkum. Zřejmě má v Praze nějakého vlivného přímluvce. Nevíte náhodou, kdo by to mohlo být? No, to nevadí, to zatím není žádný důvod panice. Podívejte se, já jsem si na vás svého času vsadil. A to platí pořád, já si myslím, že to je dobrá sázka. Prosím vás, jeďte do Prahy. Za doktorem Pávkem. Prosím. Já o tom vím, samozřejmě čirou náhodou. To mě hrozně mrzí, že to víte. Ani moje matka to neví. Nemyslete si, že mám nějaké zvláštní potěšení z takovéhoto rozhovoru. Je to netaktní a tak podobně. Jenže v téhle situaci by bylo dobré,
i kdybyste za doktorem Pávkem zajela. A připomenula mu, že s ním mám dítě. Bál jsem se, že to takhle pochopíte. Jak jinak to mám chápat? Víte vy vůbec, co mi navrhujete? Navrhuji vám, abyste si pohovořila s člověkem, který vás zná a který si vás váží. A já si ho přece také vážím, proto za ním nemůžu jet. To, co se mezi námi stalo, to je moje věc. Já od něho odešla, on dokonce ani nevěděl, že má se mnou dítě. Teď je to přece absurdní, co vám tady povídám. Ne, já za ním nemůžu jet. Pojedu třeba za ministrem, ale za ním ne. Promiňte. Promiňte, já to chápu. Ale pochopte taky vy mě. Podívejte se, já jsem tenhle ten ústav postavil na nohy, nebo si to aspoň myslím. Já nechci, aby mi to tady nějaký mladý blázen zase všechno rozvrátil. Vám není dobře? Říkala, že mi věříš. Já ti věřím. Ale Vácha si myslí, že ta liška mohla být vstek. Tak tohle už je moc. Počkej, on si jen myslí, že to prostě není vyloučený. Primárně zašla na vnitřní zranění, ale jestliže vběhla pod auto, tak to může svědčit pro vsteklinu. Normální liška ti pod auto nevlítne, ta naše už musela mít otupený reflexy. Bezprostý. Dělá všecko proto, aby mě znemožnil právě před tebou, protože víš, že jsi moje kamarádka. Ale holby. On to říkal holkám, já jsem to náhodou zaslechla od Badla. Bezprostý. Hele. Ty vidíš jenom sebe, Váchu a tu šéfovskou židli, ale mě v tom lítá kluk, chápeš to vůbec? Dobře, zavolám Vojtovi, aby vzal Romana k sobě a začal ho očkovat. Je to sice zbytečné, ale když pan doktor Vácha myslí. Prosím tě, nemluv tímhle tónem. Dostala jsi to přece do očí, copak nemáš strach? Ale ta liška přece nebyla vzteklá. Auto jí mohlo zachytit v noci, oslnit, anebo to třeba vůbec nebylo auto, ale uvolněný kámen nebo větev, co já vím. Podívej se, důležitá jsou fakta. My známe příčinu smrti a mikroskop nic neukázal. Říkala jsi, že ten vzorek nebyl v nejlepším stavu. Ale v lepším nebo v horším, podívej se, dívám se do mikroskopu skoro půl života. Divácha přiznává, že v tom mám velkou zkušenost. A co když se přece jen mýlíš? Já se nemůžu mýlit. Víš, co mi řekla moje sestra? Že jsem to v životě nedotáhla dál než k nemanželskému dítěti. Ale já v životě ještě něco chci. Už ne tolik jako tenkrát na začátku, tenkrát to jsem toho chtěla strašně moc. To ještě žil táta a říkal, že vzteklina je těsivě veliký a vzdálený cíl. Dokonce byl na mě pyšný, že jsem si ho vybrala. Já vím, že teď už se k tomu cíli nedostanu. Už se mě nebude ani paster, ani negry. A vím i to ostatní, co jsem v životě prošvihla. Vím, že zůstanu svobodná. Že nebudu mít normální rodinu. Že s Martinem nechodí na ryby táta, ale cizí nádražák. To ale všechno už nezvládnu. Ale jednu věc ještě dokážu. Vést tuhle laboratoř. Je to moje poslední šance, Jitko. Přece ji nezahodím kvůli jedný ucpaný jehle. Neuznámíš to, neuznámíš. Je, promiňte, já jsem myslel, že tu nikdo není. Já čekám telefon z Prahy, tak kdyby něco sem vedle, jo? Toho přímluvce z ministerstva, který dělá, co může, aby tě sem protlačil. Já mám dojem, že by člověk neměl ztrácet glanc a nervy ani v tak osudných chvílích. Naschledanou. Všechno je v tvém komplexním hodnocení, Evo. Jen, že teď nemůžu nikam zavolat. Nesmím se z postele ani hnout. Samozřejmě, promiň. Je to vlastně strašně ode mě bezohledné, že jsem za tebou přišla. No. Co ty si vlastně myslíš o tom Ivanově projektu? Přece to též, co ty. Neodpovědná gigantománie. Ale nemusíš si to myslet kvůli mě. Možná, že bys do toho měla jít s ním. Počkej, já si pořád myslím, že jsi vybral
beznadějnou cestu. A vím taky, proč si ji vybral. Hop nebo trop, když vystřelit tak rovnou na měsíc. Máš pravdu, je v tom kus gigantománie. Ale kdybys ty do toho šla s ním a držela ho při zemi. Co tě to napadlo, Karle? Možná právě proto, že je jiný než my. Třeba na tom něco je, co my nevidíme. Jsou nepředvídatelné momenty. A já nevím, nebo já už jsem vlastně mimo a nemám do toho, co mluvit. Chci ti jenom říct, že nemusíš přijímat můj prapor, jak se říká. Rozumíš mi? Když si vzpomenu na tu mapu v kanceláři, nemám pocit, že je to prapor zrovna vítězný. Paní doktorko, prosím vás, pan primář se každou chvíli vrátí. Ano. Martine! Co tu děláš, mami? Stalo se něco? Martin kouří. Našla jsem ho ve tvém pokoji. Seděl před zrcadlem a kouřil. Proč jsi to udělal? Slíbil jsi mi, že mi budeš pomáhat, že všechno spolu dokážem. Pan Roupovec taky kouří. A to se po něm ve všem musíš opičit. Zklamal jsi mě. A já jsem si myslela, že se na tebe můžu spolehnout. Jdi, běž se umýt a spát. Všechno se tu přece rozpadá. Martin kouří, bezřezuje špinavý nádobí a nemám ustláno. Proto si přece přijela, ne? Asi máš právo takhle mluvit. Ale my jsme to nevěděli, že se máš stát vedoucí. Hrudla se to doslechl jenom náhodou. A pak jsme tě viděli v televizi. Blanka ti tady v tom dopise píše, jak jsme na tebe hrdí. Přečti si to. Přišla spousta lidí z vesnice. Taky tatínkovi přátelé, co jsou ještě naživu. Hrozně jsme se styděli, Evo. Hlavně já. Protože já jsem ti měla věřit. Jsem přece tvoje máma. Je ti něco, Evičko? Ne, nic. Jenom je toho dneska už na mě trochu moc. Tak si běž lehnout. Já už to tady uklidím. To budeš hrozně hodná, mami. Já... Všecko je v pořádku, viď? Nezlobíš se na mě? Ne, jsem ráda, že jsi přijela. Co tu děláš? Je po půlnoci, máš už dávno spát. Co znamená ta baterka?
Tak on ti jeden malér nestačí. Ty musíš zlobit dál, ty mě musíš furt trápit. Co se stalo, prosím tě? Čte si tu přibateř. Pro boha, máme spíš s ním v jednom pokoji, to si nemůžeš všimnout, že není ve svý posteli. Na mě, víš přece, že beru prášky na spaní. Běž si lehnout. Je ti dobře, Eliško. Samozřejmě. Pojď, Martinku, jdeme spát, pojď. Hoj. Dobrý den, doktor Pálek se náhodou nekoná. Ne, nekoná a nevím, kdy se začne konat, poněvadž je v terénu. Dobrý den. Zdravím vás, paní kolegyně. Tak co, jak se vám šefuje? Chudák Zeman, co? Takhle jako on skončíme jednou. Já ho jenom zastupuji. Jak to? Oni vás ještě nejmenovali? Už jsem vám několikrát říkala, že rada zasedá až příští týden. Tak je to. No, ale netěšte se, on vás to stejně nemine. Můžu vám důvěrně prozradit, že jste jediný kandidát. Já. A kdo jiný by to měl po Zemanovi převzít? Doktor Vácha. Vácha? Jo, to je ten mladý ďábel. Slyšel jsem, že něco vykládal v televizi. Tady z toho byl krapánek rozruch. No, tak s tím si tady taky užijem. Martine, dej mi babičku. A kam šla? Tak za ní utíkej a řekni, ať koupí láhev vína. Já jsem zaháněla doktora Váchu a on jel celkem do servisu. Dobře, že ti nedám napít. Myslím, že končí 318. Utíkej a nezapomeň si klíč. Nejdřív začala jedna, tak asi před hodinou, no. A už jsou v tom tři. Nemám zavolat Jitku, paní doktorko? To už asi nebude nic nespecifického, co? Paní doktorko, pod mikroskop. Ahoj. Dobrý den. Tak jak to vypadá? Jako hvězdný nebe. Já jsem viděl, že s tou liškou něco nebude v pořádku. Tak se mi zdá, že začíná mít na vzteklinu ten správný čuch, co říkáš, Evo. Chudá Jitka. Ten její kluk je v tom až po uši. Jak je vlastně starý? Já jsem v tom taky. Co? Já to mám v sobě. Ten biopoku jsem dělala já. Praskla mi stříkačka a suspenze se mi dostala do očí. To nemyslíš vážně, to je for. Přece jsi pracovala s virulentním kmenem, Evo. Co chceš dělat, už teď máš 5 dní zpoždění. Já jsem byla přesvědčená. Ale co přesvědčená, dokud nedoběhne biopokus před... Co s ním bude? Já nevím, to je děsný průšvih. Jestli si to stříkla do očí, to je, jako by si to píchla rovnou do mozku. Tady nemůže žádný očkování zabrat. Jedině, že by se virus inaktivoval v slzách, je lysozim. Takže to bychom měli. Hledala jsem tě v nemocnici. Přehodil jsem si službu. To mi řekli. Takže co? Já už tohle zažívám podruhé. Moje žena měla podobné sklony a byla podobně nezadržitelná. Prosím tě, pošli pryč. Seď. Myslel jsem, že si rozumíme. A že se nebudeme navzájem omezovat. Já tě potřebuji. Promiň. Já s tebou musím... Promiň, Evo. Ale tuhle trapnou scénu si zavinila ty.
Jste to vy, paní doktorko? No jste to vy. Co tady děláte takhle pozdě v noci na nádraží? Teď už nic nepojede. Až ve 4:15. Kolik? Ve 4:15. A kam vlastně chcete jet? Vám se něco stalo? Vám se něco stalo? Vy nikam nechcete jet, že? A nebo chcete a nevíte kam? To se na nádraží stává. Tak mi řekněte, co se vám stalo. Já si to přece dovedu spočítat. Co si dovedete spočítat? Jakou mám naději? Já vám nerozumím. Lizozim se zák by tam mohl zastavit. Já vám... Jenom, že u tak věru zelenitního kmene. Co? Nejvíc tak 12-15%. Ale já vám opravdu nerozumím. Že to přežím. Já vás doprovodím domů, ano? Nebojte kam jinam. Pojďte, tady nemůžete... Tady nemůžete zůstat. Já vůbec nemám kam jít. Já vůbec maminkou to bude dobré. Ještě bere nějaké prášky. Musí sice ležet, ale je u ní moje žena. Takže... No tak, Martine, tak... Tak řekni, jak se ti vede. No, řekni mamince něco. Třeba o tom kouření, řekni. Já už to víckrát neudělám, mami. Evo. Já vím. Já už to opravdu neudělám. Pan Hrupovec říkal, že je to hloupost. On taky přestal kouřit. Ano, to je pravda. Řekl jsem si, že to využiju a přestal jsem. Slíbil mi, že když nebudu kouřit já, takže ani on. Že jo, pane Hrupovec? Ano. Mami, co ti je, mami? Uklidni se, děkuji, prosím. Uklidni se, Evo, prosím. Já jsem jeho máma. Proč si mě neřekl, že mám být především máma? A že na ní se mne záleží, proč si mě nezastavíš? Evo, prosím, uklidni se. Já jsem nic neviděl, nic si mě neřekl. Ty jsi nechtěl nic slyšet. Nikdy jsi nechtěl nic slyšet. A já se bála. Já se tak strašně bála. Evo, prosím tě, nebo o tom. Všechno si probereme, až se z toho dostaneš. Dostanu se z toho. Ještě se z toho dostanu. Samozřejmě. Pak to dáme všechno do pořádku. Co se to s tebou děje? Celý týden si s nikým nechtěla promluvit, nikoho vidět. Proč jsi chtěla, abych zavolal Martina? Já mám trochu strach. Od rána mě bolí v krku a špatně se mi políká. Myslíš, že tomu uvěřila? Ona přece nemá angínu. Viděla jsem, že má krk úplně čistý. To může být sugestce. Několikrát se mi to u pacientů stalo. A ona ví vstekleně úplně všechno. S očkováním budeme pokračovat. Nic jiného stejně nemůžeme dělat. Je to buď a nebo. Běž mi uvařit kávu.
To si povíme jinde. A to jste vy. Dobrý den. Tak už vás pustili. Jak vidíš? Nějaké problémy? Ne, no. Znáte to. Nedáte si kávu? Rád bych, ale nesmím. Tak se aspoň u nás posaďte. Ne, děkuju, nechci tě zdržovat. Já... Co tvůj výzkum? Já čekal, že už tu bude stát nový pavilon s mamutním počítačem nebo tak něco. Nebojte se, já ten výzkum rozjedu. I když si myslíte, že nikam nepovede. Pořád si to myslíte, že jo? Myslím, ale... Teď se to trochu zkomplikovalo, mám tady dost práce, jsem tu sám. Ale já mám dobré nervy na to, abych vydržel podobné názory, jako máte vy. Nemyslete si, že mě něco zastaví. Já naopak doufám, že tě nic nezastaví. Opravdu. Vrátíte se do laboratoře? Na podzim mě čeká operace. Slyšel jsem. Já jenom, že by mi pomohlo, kdybyste se tady někdy objevil. Trochu v tom lítám, no. Po neděli mi sem pošlou kluka z fakulty a ten se nebude umět do mikroskopu ani podívat. S ní už nepočítáš? Dala přece výpověď. Já vím, slyšel jsem o tom. Šel jsem kvůli tomu za ní, ještě když byla v nemocnici, nechtěla se mnou mluvit. Nechtěla mluvit s nikým. Chtěl jsem jí říct, že ta její výpověď je nesmysl, laboratoř ji přece potřebuje. Podívejte se, to je velice relativní. No jistě, a když vezmeš její obrovskou zkušenost v relaci k tomu, koho ti sem za ní patrně pošlou, tak přece jen se tu dívala do mikroskopu 15 let. No, vy jste si asi nevšiml toho nejpodstatnějšího na její výpovědi, dala ji v okamžiku, kdy já jsem byl jmenován do funkce vedoucího laboratoře. Dobře, to musíš pochopit. Já to pochopit můžu, ale pracovat s ní nemůžu. A proč se jí zastáváte? Jen proto, že se tady 15 let koukal do mikroskopu. Já se jí nezastávám. A co po mně chcete, abych šel za ní a přivedl jí sem a prosil jí? Klid. Nezáleží na tom, co já chci nebo nechci. Dokonce ani na tom ne, co ty chceš nebo nechceš, nebo ona. Jde o jedinou věc. Laboratoř musí pracovat jak hodinky a její chod by nemělo nic ohrozit. Ani to, co se děje s námi, ani co se děje mezi námi. Prosím. Příjem. Jo, já tam běžím, ano. Běžím tam, ano. Počkej, jestli dovolíš, já to vezmu za tebe, vidím, že máš na stole haldu papíru. Děkuju vám. Jestli se nepletu, tak výpovědní lhůta ji končí příští týden, že? Dívat na televizi. Nedopil jsi mlíko, Martina? Tak to když já už nemůžu. Bez řečí. Tak si vem to mlíko sebou. Jak to chceš zítra zorganizovat? Co bych měla organizovat? No chceš tu s tím svým doktorem zůstat sama, nebo tu máme zůstat s tebou? Bojíš se, že mě uhrane? Dá si někdo kávu? Já bych si dal, díky. Já nechci, děkuji. Nejradši bych to s tím rázem zařídila sama. Jak je to vlastně s Evinou prací? No jak by to mělo být? Od prvního nastupuje. Opravdu? A proč tedy ten kádrový dotazník, co Eva vyplňovala, leží v Rudlově stole? No, nemyslí si, Rudlo, že jsem tě nějak špehovala, ale Blanka mě poslala do tvého stolu pro lepidlo. To je v pořádku, maminko. No počkej, co je v pořádku? Ty jste její dotazník neodnes do podniku? Vždyť ho vyplňovala už skoro před měsícem. Výpovědní lhůta v laboratoři končí až příští týden, je dost času. Na co je dost času? Nic, jenom jsme si tady tak povídali. Podívej se, Evo, já budu rád, když o mě nastoupíš. Potřebuju precizní a odpovědné lidi jako si ty, ale ty přece něco umíš, Evo. A to, co umíš, je tam v té laboratoři. Já nevím, ale
Když někdo něco umí a když to, co umí, k něčemu je, rozumíš, když ho lidi potřebujou. Podívej se, starý pán o těch svých koní taky nikdy neodešel. Dokud ho jeden z nich nezabil. Prosím tě, Blanko, když to nechápeš, tak aspoň mlč. A nebudu mlčet. Já nedovolím, abys tady vedl takovýhle řeči. No kolik chybělo, aby skončila jako tatínek? No řekni, mami, kolik chybělo? Promiň, Evo. Možná, že uvažuji opravdu úplně špatně. To bych prosila. Eva se tam nemůže vrátit, i kdyby chtěla. No řekni, Evo. Měla tam dělat vedoucí a oni mezi tím udělali toho váchu. To chceš, aby ho šla prosit? Aby se doprošovala toho o 10 let mladšího doktorka? To by je zase všechno úplně jasné, viď? No samozřejmě. Celý život je ti všechno jasné. Ale celý život mi s tím zatraceně lezeš na nervy. To je přece zbytečné, abyste se kvůli mě hádali. My se nehádáme. Rudla je jenom trochu unavený, má toho za celý den dost. Já vím, vypadá to divně. Musela si skoro umřít, abych pochopil, že tě potřebuju. A že si tě chci vzít. Ale ty mě přece taky potřebuješ. 5 let jsem byl pro tebe člověk, který ti byl nejblíž. A byla jsi se mnou docela šťastná, to nezapřeš. Skoro každou středu jsem s tebou byla šťastná. Prosím tě, Evo. O co ti jde? Co si tím chceš dokázat? To, že se můžeš naprosto klidně zbavit všeho, čím jsi doposud žila. Nebo že najednou vystačí s touhletou gemitlí vilou. Jsem tu doma. Doma. Domov je místo, kde se člověk narodil a kam utíká, když je mu zle. Ale jak dál? Prosím tě, běž pryč. Evo, prosím tě, řekni mi to, jak dál. Ty přece potřebuješ tak nějaké východisko. Třeba se někdy potkám. Evo. Otevřeme si koňák. Prosím tě. Pustíme si bacha. Prosím tě. To je všechno. Říkám, proč brečím. Michala by přece nepláčela. Někdy jo, aspoň já musím. Ale nikdo o tom neví. Vždycky si někam zavřu a prohlížím si tuhle knížku. Co je to za knihu? O ryba. A kdo ti ji dal? Dal mi ji pan Roupovec. Už dávno. Vždycky si ji celou prohlídnu a pak je mi už zase líp. Pak už jsem zase silný. Thank you.
tady sakra děláte? Já jsem Krauzová. No to je mi jedno, jak se jmenujete, sem nikdo nesmí, neumíte číst? Já hledám doktora Váchu. Teda tady je, ale Binec. Kluci nám do vás sem pustil, tohle je přece infekční prostor. Doktor Vácha tady bude zítra. Dobrý. Počkejte. Nejste vy náhodou ta doktorka, co měla ten malér s jehlou? Tak to, pardon, promiňte, já jsem tady novej, doktor Bouček. Těší mě. Těší mě, že vás poznávám. Prosím vás, nevíte, kde je doktor Vácha? To je vlastně dobrý fór, Ivan si vzal dneska volno a jel za váma. Kvůli té vaší výpovědi, jestli byste ji nevzala zpátky. On sám to nezvládne a já tady prozatím funguji spíš jako Alenka v říši divů. Prosím vás, nemrkla byste se mi na jeden preparát. Už kvůli tomu volali z nemocnice. Podle mě je to pozitivní, ale v tom mikroskopu to vypadá nějak divně. Chlapče, až si vyděláš, tak si měj svoje názory, ale za svý peníze. Dokud jsi odkázaný na moje peníze, tak budeš poslouchat. Jak myslíš, že jsme tady k tomu přišli? Na to jsem se, chlapče, nadřel. Léta práce, práce a zas práce. Žádný blbnutí. Vem si takový vajíčko. Máš Ačka, Bčka, Cčka. A v takový kuchyni místo Aček Cčka, víš, kolik to dělá za rok? No, a co myslíš, šlehačka? Blbá šlehačka. Vyškrábni šlehačku z kelínku a podívej se tam. Co uvidíš? Jak to plave? Proč to plave? To mi je ten fór. No, a teď si spočítej, kolik šlehačky, vídeňských kafí a všech těch sajrajtů, kolik se toho vyexperuje. S tím se radši nechlub. Já se nechlubím. Já jsem blbej. To říkám jemu, aby věděl, jak to chodí. Kolik se toho vyexperuje z takového podniku, jako je náš, za jednu neděli. A kolik to dělá za rok? Za 10 let. Zlodějina na 7. Kradení. Proč mi to říkáš? Já na kuchařinu nechci. A nepůjdu. Tak ty nechceš. Ty budeš odmlouvat. Moje kuchyň ti nevoní. Já ti řeknu, co jsi. Lenoch, nemáš vůli. Když člověk nemá vůli, je konec, rozumíš? Konec. Neho, je zašprajcovaný. Já ho odšprajcuju. Na to se spolehni. Blbost na 8. Volovina. Volovina. A co chceš dělat? Ty si myslíš, že v servisu na tebe čekají. Že tě tam k něčemu pustěj. Tam budeš, chlapče, makat a zas makat. A smutně koukat, jak se kluci pakujou. Nech toho. Nebuď blbej. To
Tady ti fotr dává životní těžce nabitý zkušenosti. Ukážu ti všechny fígle. Vyděláš si prachy. A všecko zadarmo. Zadarmo. A on tím pohrdá. Já ti na tvoje fígle kašlu. Nezazdím se na celý život do kuchyně. Kdo se kde zazdil, to si řekneme za 10 let. Už jsem ti řekl, abys toho nechal. Tak. Já do kuchyně nechci. To radši budu skládat šrot. Tak si skládej šrot. Já ti na študie nedám. Ani korunu. Jsem snad zbláznil. 4 roky průmyslovka, 5 let technika. A co pak? Tato, neho, on z toho nemá ještě rozum. Tak si má jak poradit. Vyštuduješ, dostaneš 15 let měsíčně a za 10 let ti možná 5 přidají. Možná. Tak si vem tady papír, tušku a spočítej si to. Spočítej si to sám. Já to mám spočítaný. To se spolehni, že já to mám spočítaný. Víš, kolik by ses u mě v kuchyni vydělal? Inženýr. Drahá sranda. Setsakramenská práce. Je to na trout. A to všechno kvůli tobě. Myslíš, že kradu? Už se nebudeme bavit o blbinách. Odborné učiliště a hotovo. Budeš kuchař a je po ptákách. Jirko. Cože? Ty budeš trhat? Ty budeš trhat? Co? To nebo. Si mě fackuj za svý peníze. Pust! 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 Pust!